Já moc do drogerie Teta nechodím, ale tentokrát jsem tam musela zavítat. A první, pro co jsem tam teda primárně vůbec nešla, ale musela jsem si to vzít, jsou tyhle ty linky. Oni tam jednou za čas mívají akci, že když si vezmete 2, tak je jedna asi za 80 nebo 90 korun. A tyhle linky jsou pro mě zatím pořád top, takže to jsem si musela vzít. A důvod, proč jsem tam šla, je tenhle ten pudr. Já ho tady docela vídám, vím, že ho tady ukazujete na stories a já mám nejradši pudr od Hudy, ale co si budem, pudr od Hudy je za úplně jiný peníze. A já opravdu potřebuji najít nějaký cenově dostupnější, protože já těch pudrů spotřebuji docela dost a Huda, co si budem, je věčně vyloučená z těch akcí Sephory a já za to prostě nebudu dávat plnou cenu.